tady přihlásit se k... Pak je tady den, jich, Morava, Rovno, Sever. Přivítat. Za tímto stolem není potřeba, ale kromě mě, tak Radek Kučera, výkonný ředitel klubu, můj společník, za hráče, kapitán mužstva Roman Melozín, trenér, pan Sedíkovský, pan Hitler, samozřejmě náš web, redakční rada a místopředseda fakulty, pan Svoboda Jaroslav. Na vaší straně vidím samé známé tváře. ČT1 nová se nedostavila, nevadí, nebudeme čekat, zahájíme. Já předpokládám, tak jako vždy, že tisková konference se bude řadit podle programu, kdy něco řeknu já. Ke sportovně výkonnostním věcem, což si myslím, že je gro tiskové konference, nebo těžiště, něco řekne výkonný ředitel klubu, Radek Kučera. Hodně ho doplní trenéři a rád bych dal velký prostor diskuzi. Já si myslím, že nikdo z nás časově zde není omezen, čili až vyčerpáme všechny témata a všechny otázky, tak bychom to ukončili. Máme za sebou velmi úspěšnou sezónu 2006-2007. Jenom retrospektivně, když jsme do toho v dubnu tady zadkem šlápli, nikdo nevěděl, jak to bude, hodně věcí bylo pouze iluzí a zbožných přání. Ale musím říct, že po celkové stabilizaci klubu sport obchodně ekonomické a následně sportovní. Musím říct, že veškeré snažení se promítlo do těch výsledků, do toho ledu a postupem do první celostátní hokejové ligy nelze zřejmě jinak hodnotit loňskou sezonu jako úspěšnou. Vytvořily se pevné obchodní vazby mezi partnery a vidíte zcela nový ještě teplý a zasychající banner partnerů. Za ten rok, kdo trošičku se na to dívá smířlivými, otevřenými očimi, očima, pomačí, musí říct, že ten vývoj šel někam jinam. Jak mediální, propagační, celková image společnosti, a teď řeknu, ve vztahu k partnerům, ti, kteří do toho rvou peníze, a kvůli, se to vůbec může hrát, tak já za sebe, který toto má v klubu jednoznačně na starosti, musím říct, že situace je stabilizovaná ekonomicky, obchodně a je vytvořen reálný základ, že by to mohlo fungovat z hlediska zabezpečení i v nadcházející rokové sezóně. Jsme pracovali s nějakým rozpočtem, mluvím pořád o loňské sezóně, já ho zveřejnil a musím říct, že se do puntíku naplnil. Loňská sezóna stála 10,2 milionů.
cedilo co, mezi 9 a 10. A do toho beru včetně těch postupových E a oslav a podobně. Čili moc jsme se nemýlili. Jen pro zajímavost, předpoklad pro první ligu do sezónu počítám někde mezi 13,5 až 14 miliony bez DPH. My jsme tomu dodali trošičku transparentnosti, otevřenosti a koho jsem vybídl na první místo město, když připravoval rozpočet, v duchu otevřeného účetnictví si udělali audit této společnosti a 30. listopadu loňského roku, když se uzavíral kalendářní rozpočtový rok, po několika týdenní kontrole bylo auditními orgány města hodnoceno hospodaření společnosti jako excelentní a bez závad. Cítím obrovskou podporu města, cítím obrovskou podporu kraje. Když se podíváme na tento banner partnerů, tak z 95% všichni zůstali. V tuto chvíli je jich 1,80. Když se podíváte na stadion, tak to každý vidí, za každým banerem, za každou plachtou je potřeba vidět nějakou korunu nebo jinou bartrovou hodnotu. A z toho titulu si dovolím prohlásit, že ve formě finančního plnění nebo zbožního plnění jsou opět říkám vytvořeny perspektivní předpoklady k tomu, aby se sezóna snadno odehrála a tady záruka nějaké stability. Vy víte sami, že říkám, že není všechno o hokeji, to mám opět na starosti já. Mluvím o nějaké celkově obecně prospěšné spolupráci mezi obyvatelstvem, potažmo fanoušky a samozřejmě hráči. Takže zorganizovali jsme první reprezentační hokejový ples klubu a kdo na něm byl či slyšel, tak si myslím, že to byla jedna z nejlépe povedených akcí na půdě města mimo hokej. My jsme v tom začátku zorganizovali s pomocí Dušana Bařici a generálně jsme do toho šli exibiční zápas vybraných hvězd pro nadaci Dětský klíč. Před začátkem této sezóny jsme zorganizovali jako generální partner soutěž o nejdelší řetěz mincí na pěší zóně. To jsou všechno akce, které obyvatelstvo velmi citlivě vnímá a hodnotí velmi pozitivně. Čili chci říct, že to všechno se promítá do návštěvnosti. Ta návštěvnost Šumperku na zimním stadionu se výrazně zvedla a v celorepublikovém průměru činí vysoce tedy nad. To je sport, každý si to uvědomuje, jak z hlediska masovosti, jak jsem řekl, návštěvnosti, výkonnosti a loňském roce dosahovaných výsledků asi. Ke sportu číslo 1 v širokém, dalekém regionu. A to řadím tedy Mohelnice, Lančkorov, Jeseník a Škrnov. A samozřejmě Šumper, který není nic většího, masivnějšího. Jsou tady jiné dílčí, republikové, extraligové soutěže, Kuželky, Zábřeh a podobně. Nicméně není to srovnatelné s těmato věcma. Chtěl bych tedy pomaličku říct, že co bylo, bylo, ne že těrasky jsou majorům, ale je potřeba se dělat dál. Odpichli jsme se od něčeho a všechno směřujeme mistrovským utkáním. Předpokládám, že rozhlasování médiím je známo, pokud ne, mám tady před sebou několika vítězství v kalendářním pojetí. Kdy tady začínáme 12. září, čili příští středu na půdě Olomouci. Všechny zápasy jsou z hlediska výsledku důležité, ale kladu těžiště do prvního domácího oficiálního zápasu, kde tedy předpokládám nějaký ceremoniál od klasiky, jednotlivých hráči na led, státní hymna, na kterou jsme zvyklí. Už nebude na ledě vybraní sponzoři, ale půjdu na led s panem hejtmanem a s panem starostou.
Já řeknu pár, jak říkám, nesouvislých vět a pokud se bude chtít panu hejtmanovi, tak ano. Ale čestné bolí, mě přeslíbil pan hejtman. A protože dávám na vědomí, že je v regionu pan prezident České republiky, tak dělám všechno pro to, aby pan prezident doprovodil pana Hudky, reprezentanta bývalého v tenise, se aspoň 10 minut objevil na zimním stadioně ten den. Bude střelba na bránku, bude prezentace společnosti v kterém z prezentace vybraný tam. Uvidíte na plakátech, konců mohli jsem také vzít, je ta hopoutávka na plišovou akci, kdy při vstřelení prvního vstřelení gólu Šumperka, anebo po zápase, pokud hrá gól, nahází fanoušci plišáky a tyto plišáky budou odevzdány na charitativní účely dětský domov a jednotlivění šuperské nemocnice. Prostě chceme jít i touto cestou, abychom to nějakým způsobem využili. Chci říct dopředu, když jsem mluvil o čestných bulích, že 22. září předpokládám čestné buly se žákem 9. třídy Danielem Vachutkou, který zachránil před 3 měsíci lidský život a klub uděláme nějaké společné foto zároveň a předáme nějaké dárky. Je to druhé domácí utkání, v tomto případě Střebíčí. O týden později předpokládám čestné buly s mistryní světa ve fitness, s paní péči paní Gabriely Kubisové. A 3. října, kdy hrajeme s Olomoucí doma, hodí čestné buly legenda českého hokeje, pan Otakar Janecký. Těžiště do té, řekněme, sportovně kulturního představení je i v organizaci. Už jste měli možnost sledovat při přípravných utkáních, že se změnil poměr domácí pořadatel a bezpečnostní agentura. Že na prvním místě je bezpečnostní agentura v nějakém počtu, myslím, 7 až 8 podle zkušeností a potom teprve vybraný domácí pořadatelé, my jsme pro tyto účely nechali udělat nový, vidíte ho tam zavěšený, novou bundu pořadatelskou, celá jednoznačnou, protože už jsem se na to nemohl dívat. My jsme trošičku změnili i formát, myslím tím grafický formát, permanente gavipek, i přední strana, když se změní barvy, tak hlavně zadní strana, je pokryta partnery, ale hlavně zaslidováno a všechny domácí utkání, včetně času a soupeře, aby byl ten servis kompletní a zkušenost ukázala, že někdo to doma vypadat a už to neměl a nebo to odestratil a tak dále, čili to hned tak nikdo nevysedne a mělo by to něco vydržet. Hodně jsme investovali do propagačních materiálů, jsou vytvořeny několik desítek, že nechceme dělat na sklad. Všechno, co vidíte tady, je samozřejmě prodej na klubu, prodej při zápasech na pokladnách. Těžiště jsem dal do 2 bonusových DVD za předchozí sezónu. Rovněž jsme částečně zainvestovali do označení autobusu, takže si myslím, že ten dým, když někam přijede, určitě tam nebude po bokách jenom zájezdová doprava Ancora, ale musí každý vidět, že tam jede šumperský hokej, což si myslím, že se právě stalo. Trošku vylepšujeme to materiální technické zázemí klubu, částečnou rekonstrukci, nějaké vymalování, příští týden se budou instalovat nějaké televize, nějaké video pro rozbory hráčů, jak na klubu, tak v kabině. Udělali se centrální rozvody pro sledování přenosu. To znamená, každý návštěvník hotelu v jakékoliv místnosti na kanále 21 se může podívat na zápas live. A to samozřejmě platí o kabině. A v nejbližší době předpokládá internetový online, čili video přenos, přímý přenos live do éteru celého světa, což nemá nikdo
České republice. Je to jako pilotní projekt, do které se Schumpert pustil a dosti do toho zainvestoval. Hodně jsme investovali do jednotnosti hráčů, čili hráči v podzimních týdnech dostanou jednotné tepláky, opět jednotné vydání čepic, zimní čepičky, už dostali dresy, zimní bundy už mají, pokud bude potřeba, půjdeme dál. Už jsem mluvil o těch obecně jiných prospěšných společnostech, tak říkám otevřeně, protože předtím jsem říkal, že ples uděláme jednou za dva roky. Takže uděláme ples a uděláme ho ve stejném termínu, jako byl loni. Oficiálně říkám, že ples je připraven, zabukován a vybraní umělci zarezervování na 2. února 2008, v sobotu, do 20 hodin. Kdo zná rozhlasování, tak ví, že ten den hrajeme s Havířovem. Na základě dohody obou dvou týmu klubu je posunuto utkání na 16 hodin. Je to samozřejmě už i pamatováno permanentka, která prosím zaznamenat. Čili hráči, nějak to dopadne, hráči do 7.07 skončíme, protože víte, že se musí rozhodnout, takže to utkání se může být nataženo. V každém případě ve 20 hodin začínáme plesem. Uděláme. Jak říkám, Patrik Hezrucký potvrdil účast obě kapely, exibiční vystoupení paní Gabriely Kubešové a připravují popůlnoční vystoupení na hokejovém plese. Toto je stručný výcud s letem světem. Kompetenčně, co mám bezpodmínečně na starosti, já protože mám na starosti všechno, ale tyto věci jdou výhradně za mnou. Bych rád předal slovo teď webu, redakční radě, internetu.